Třeba ještě hledala Sukelovou okejku. Sukel dostal se ke střele, ale konečně Lidr si pohlídal svůj blížší tyč, ale neudržel puka. Je tady první branka, Sukel otevírá skóre utkání. Konečně Lidr se tam zasekl u své pravé tyče a Slováci dokázali střelit první gol na tomhle turnaji po 4 minutách a 2 sekundách. Je tam Páník, která přihrával ještě na modré čáře, posouval hru k Černákovi. Sekera, Černák, Sekera, Černák a Slovensko vede 2-1. Krásná střela, Černák využil toho, že Schneider měl zakrytý výhled, vůbec nestačil zareagovat na tu ránu. Kudro, ale tahle kombinace Američanů nevyšla a Slováci jdou ve třech dopředu. Behrvár ještě přenášel hru na druhou stranu. Tatár. Tady zůstal Tatár úplně sám před bránkou a zvyšuje na 3-1. Američané teď vyrobili hrubku v obraně a zapomněli na Tatara. Schneider zůstal bez práce, ale zase výborná hra Slováku a hra korunovaná gólem Krištofa. 4-1 pro Slovensko a tohle už je stav, který by Slováci neměli pustit.